tím budeme dělat? Tak mu říkám, no tak mě snad aspoň dovedete domů, nevidíte, že tady bloudím? A to byste viděli! Jak mě zváchovali hřbet, já se nemohu ani postavit! Takže ty chceš říct, že ti zmlátili, že ti zlomili záda? Ty seš mi ale válečník, ty seš mi opravdový bojovník. No, z hospody, obilej. Poslouchej, nejseš ti nějakej drzej. Trošku. A když si tak dovoluješ, tak si to pojď vyřídit. Kolik, že jich bylo? Šest? Jo. A tebe stačím sám. Ha, to se uvidí. Nehodí, ale jednou vám tak vedu na schůzku s, no to je jedno, ale ona tam nebyla a místo ní tam nám říkali Jero Vráchové a vůbec nesouhlasili s tím, že s ní mám nějakou schůzku. No jeden na mě vytáhnul normálně meč a pohnal se po mně, no ale já jsem se ho nezaletil a ten jsem už sebral. V tom po mně skočil ten druhý brácha, ne? Tak jsem to vykryl tím ukradeným mečem, ale on se zlomil. No a co jsem měl dělat? Jo. Ten jeden se zvedal ze země, vyhrnul si rukávy, že se mnou zase rozdá. Meč zlomenej. No. No co myslíš, že jsem dělal? No, no jako každej, ne? Utek! Já bych utek určitě! No ty jo, ty utíkáš pořád! No jasně, já jsem utek, že jo, ale ještě předtím jsem je každýho takhle chytil pod krkem, pořádě jsem je přiškrtil, aby si to pamatovali. Co? Jo. To je hloupost, ti nevěřím, každýho. Ty kde věří, nebo přesně, tak tak jo. Podívej, takhle. Je přesvědčit tímhle. Co se napíjí? Hospodo! Dělá do mě. Chtěl jsi mít propečené silátko. To bylo dobře. Jak ročka? Jsou všenku a perou se. No rozumíš tomu? Já mám plat. A taky řízeň. Pánové, nechte toho. Víš, že pan zvolí je sám? To je pravda, ale pojďte ke stolu, objednal jsem takového lepšíka. A mám pocit, že už se nese. Udělejte místo. To se bude hodit. Tak tady to máš? Co jsi objednal? Co to je? Ty máš vepřa. Nemám. Co mám, to jsem ti dala. Včera táhla taková banda. Nenažranci, chuligáni. Jsem měla taky sežraný, jediná je to nic, co zůstala. Prosím, pánstvo. Já si to vezmu. Ne, počkej, pro jednoho to bude stačit. To nedělej! Já, když jsi mě pozval. Počkej, já ti hlavu rozbiju. Tak, zaň se.
Kolikno se budu jí být? No. Vůbec není koření. Se dají. Jo! On je prešpil. Hrám ti znovu. Dobrá. Vyznal se! A kdo jiný by to asi snědl než já?